až do konce minulého videa jsem žil v jistém domnění, že to podělané králičí bratrstvo se řídí nějakými morálními hodnotami, že má nějaký druh úcty. Ale vtrhnout tady do bezbraného hotela, nadělat tady strašný bordel, možná někomu přivodit infarkt a ještě tady vyvěsit tenhle kus špinavého hadru, to popírá veškeré morální kodexy, takže vítám vás zpět u dalšího Lies of P, myslím si, že jim to budeme muset vytmavit. Ale dříve než se do toho pustíme, je tady docela dost lidí, se kterými já si budu muset tady kurva pokecat. Strávíme tady nějakou chvíli a věřte, že až nám to tady na recepci naúčtují, ten čas, co my tady strávíme, tak nejspíše spadneme do insolvence. Je tady vůbec třeba pesan, protože mám pocit, že jsem po cestě zabil pár bosů, tak si říkám, jestli náhodou ne. Není tady ani noha. Kurva fix. Typický. No dobře, takže to byla francouzská korejská kovářka, to byl Venžíny, taky jsem našel boxík, protože jsem si udělal malinkou tour vlastně po té cestě, kterou jsme posledně ušli. A jo, zároveň oni mají být někde tady nahoře. Do prdele, krev. Ne, dobrý, v pohodě, je to pouze víno. Vypadá to, že možná tady je fakt jenom nějaký ten infarkt, ale jinak nic moc dalšího. Jo. Udělal jsem si malinkou tour samozřejmě po té cestě, kterou my jsme posledně urazili a... Oh, tuky tuk, je tam někdo? Give me a sec. Okay. Come in. No, výborně, jsem rád, že konečně mě pustíte dovnitř. Máte tady velký křížek na dveřích mimo jiné, pokud jste si nevšimli. I'm sorry, child. Geppetto has been kidnapped. Ale ne, náš otec byl unesen. Tak to je v prdeli. Takže s Evženy máme pokecat. That's a relief. Being trapped somewhere. It's the worst. It's good to be free. Oh, sorry. I should be thanking you first. When you came in, you reminded me of the hound. Probably because both of you saved my life. Thank you so much. No, tak já ti připomínám Pesana, protože jsem vám zachránil život. Já jsem vám nic nezachránil, já jsem přišel do hotelu, už to tady vypadalo tak, jak to tady teď v tuhle chvíli vypadá, takže milá lady, tak trošku si děláš iluze, ale kdo já jsem, abych to soudil. Tak, pro tebe mám tady boxík. Ne, pro tebe ne, sorry. Pro tebe ne. Tady, pro tebe mám boxík. I'm afraid there's nothing we could have done about it. More than anything, I'm concerned about how it shocked Lady Antonia. All this mayhem is certainly going to affect her condition. Ale ne, Antonia na tom nebude o nic lépe, no samozřejmě to stará dáma právě tady před chvílí vtrhla banda hovat. Pohodě, ale mám pro tebe ten boxík, kámo. Aha, tebe to nezajímá, no jasně, takže Veníny. I seem to find myself once again in your debt. I talk a big game, but when push comes to shove, I freeze. It'd be funny if it weren't so pathetic. Surely there must be something that only I, in all my genius, can contribute. But if there is not, then Venini is here to help you in any way he can. Fear not. Jo, taková typická slova, no. Po bitvě je každý generál. Venin totiž říká, no jo, já bych je běžně bych je tady všechny totálně zmasil, ale víš, no, vždycky jak dojde na akci, tak najednou stáhnu ocas mezi nohy a uteču. No nicméně, ještě Antonia je, myslím, poslední, s kým máme pokecat, protože ona prý ví o nějaký zkratce tady z hotelu, takže zkusíme s ní pokecat. Geppetto has been kidnapped. The alchemists planned the whole thing. Or why we were hiding here. I certainly didn't expect an attack on the hotel. The possibility never crossed my mind. However, I think we can track them down. My portrait. Behind it lies a passageway to their base. The hotel had an accommodation with the alchemists. Long ago. Play this chord on the piano in my room. It'll open the secret passageway. And you can save Geppetto. No, takže já mám... Oh, Anger! O, to počka, to se musíme, na to se musím podívat, omlouvám se, je tolik věcí, co najednou tady máme a o kterých bych chtěl říct.
něco, ale musíme jít jedno po druhým. Takže máme nějaký nový pohyb, a nebo spíš gesturu, tak se tomu říká, je to hněv, jo, tady to je, sorry, on je u toho modrý píči uhelník, ale můj mozek si toho nevšimne. Takže equipneme to a teď vyjádříme svůj vztek. Přesně tak. Pouze takhle vyjadřuje vztek skutečný muž. Neboj, žena. To je jedno, na tom nesejde. Každopádně, zpátky k tomu, co jsem doteď měl, protože mě se strašně líbilo mít, ano, buď tleskání rukou, anebo... Kde to kurva je? Jo, tady. Stalkroof slip, protože to nám vlastně ukáže zbraň, kterou máme, ale k tomu se dostaneme později. Tak, ona nás naučila... Antonia nás naučila teda nějaké akordy, který, když zahrajeme na piano u jejího obrazu, tak obraz se otevře jak v Harry Potterovi a my můžeme vstoupit a bude tam nějaká cesta k alchymistům. Nicméně, dříve než to uděláme, tak se tady trošičku vylepšíme. Jak jsem říkal, dneska v hotelu chvilinku strávíme, protože je tady pár věcí, které bych si chtěl nahodit. Za prvý... rozumím. Takže... co máme vlastně na výběr? Ještě máme otevřenou pátou fázi, ale máme 3 kvarci na to, abych si otevřel nebo odemkl další amulet, to by možná nebylo špatný. A nebo... nevím, jestli zrovna to chci dělat. No... jako upřímně, ten další amulet se mi docela zamlouvá. No, další možnost je, že si nahodím další pásek, to už je úplná píčovina. Ale třeba další pulzní článek, to zní docela dobře na jednu stranu. Na druhou stranu, nepřipadá mi to až tak důležité. Další Fable slot, anebo více použití na grindstony. Tady jsem to musel trošičku střihnout, protože jsem se nebyl jistý, jestli to znamená to, co to znamená. No dobře, takže tady já to rozhodím. Tady už teda hodíme pár dalších prostřihů. Já se ještě podívám, co tady je vlastně na výběr. Vím, že se mi pár věcí strašně líbilo. Silnější Fable útoky zní docela dobře. Ale taky zvýšený damage na enemáky po perfektním bloku je taky něco, co rozhodně nehodlám zahodit. Takže bohužel Fable nechám na chvilinku ležet. Potom, co jsem to chtěl dále? No, tady si můžeme vlastně taky zvýšit ty pulzní články, kdybychom chtěli, takže proto to neberu jako to vylepšení toho P orgánu, protože na co do prdele, když to je jenom z jednoho kvarcu, namísto toho, abych tím zamrdal celý tady tenhle unikátní slot. Takže perfektní guard by se možná hodil, a nebo případně, co se mi líbilo, tak bylo chargeování Fable v průběhu vlastně, jenom co bychom chodili. Ne, počkej, tohle je zatím, co se revivenu, ale byl tady ještě jeden, který říkal, že jo, tak to máme, ne, to není ono. Někde tady byl jeden, kdy vlastně se nám něco chargeovalo v průběhu jenom chození venku, takže stačilo čekat a už se to chargeovalo. Počkejte, já se tady na to podívám. Tady to máme. Automaticky se mi bude nabíjet pulzní článek, když je kompletně vybitý, což je docela dobrý, protože já mám dost často kompletně vybitý. A poslední věc, kterou bych tady asi hodil, asi snížíme nějaký to žraní staminy a bude hotovo. Mám se tady těhle několik střihů. Další achievementy, dej mi to. No dobře, no, takže to mám další vlastně slot na amulet, to je pěkný, k tomu se za chvilinku dostaneme. Teď, jelikož se všichni asi přesunuli tam, kde byli, když tady tenhle úvod bude tak dlouhý, než se dostaneme do nějaký akce, tady skočím dolů, tak proto by mám ten boxík a pak už je to asi všechno. Mám takový pocit, já vím, že to byl do prdele. No tak, Pulcinello, ne, ty nejsi Pulcinello, jsi poledním, mě už se plete, proč má to oba dva jméno na P? Byl to snad pro tebe? Ne. No nic, no, tak na vás seru jak na placatý kámen, protože když tady hodím teleport, tak si můžete všimnout, že mám pokecat s boxíkem, teda, no, boxík mám předat, ale do hejzlu tady toho je plus, taky se můžu stavit sama naučit určitě tu zlobu, pěkný, jo, tu loutku vlastně, která je porouchaná, ten tam furt leží, já jsem ho naučil i tleskat nakonec, ale a on to pochopil tak, že to je vlastně nějaká demonstrace radosti nebo co, no to je jedno. Do prdele, to už jsme slyšeli, se mnou tady nikdo nechce vlastně mluvit, tak já si zase zahraju na to piano, do prdele. To snad není možný. Ty bych fakt nečekal, že to bude tak zaseklý ta hra, dokud tady nezačnu hrát na piano. Div, že není rozbitý to piano, ty vole. Go
Koukám, že se toho obrazu chopil nějaký Salvátor Dalí a trošičku ho vylepšil. No, pěkný styl, mám rád hororový styl upřímně. No, tak asi razíme do boje, no já se za chvilinku zase potom vrátím do toho hotelu, pokecám se zbytkem obecenstva, protože jinak asi se tam s tou konverzací nepohneme, no. Tak, a tady by to mělo vypadat na 10. kapitolku. Ježiši, co to je za jeskyně prolezla, je tady Falusama Erga zase. Ajajajajaj. No, na dnešní video jsem si vybral tady tuhle zbraň, kterou už jsem posledně si vlastně vzal do pařáty. Je to něco, co bych řekl, že bylo zamýšlený být pouliční lampou, ale pak v té továrně, kde to vyráběli, tak to nešťastnou náhodou spadlo na pás pro značky a tudíž z toho vznikla tady tahle neurčitá zvláštní věc, která byla asi nakonec značkou, ač původně měla být lampou. Jo, nějak tak bych to jako nazval. Hele, tam je nějaký předmět, momentík, na to abych se podíval. Bez předmětu já odmítám jít dál. Jo, a protože jsem o tom chvilinku mluvil, asi jsem potom sešel, nebo spíš jsem ztratil nic, chtěl jsem říct, sešel z cesty, ale to už se mi stalo kdysi dávno. To už není návratu, no. Co si říct, vlastně prokázal jsem si ta místa, kde jsme byli posledně a co je zase Gemini? Exactly what's going on, but someone was dragged away from here. We have to follow. Hurry! Gemini je poslední dobou nějaký zvláštní. Najednou říká něco o tom, že ztratil paměť nebo co. To jsem od něj v životě neslyšel. No nicméně, abych se vrátil k tomu, co tady už chci říct nějakou dobu. Jo, procházel jsem se vlastně po těch místech, kde jsme byli posledně, a protože tam vlastně bylo nějaká... Byly tam zkrátka... nějaké cestičky, kterýma já jsem se potom nevydal. Aha, jo, podzemí je tady a vidím motýla, aha, jo, to vidím, že vidíš motýla, ale já ho nevidím, kurva, kde je? No každopádně byla tam bedinka a v té jsem našel právě ten boxík, který se docela dlouho snažím vrátit zatracenému Poledninovi, ale on odmítá mi říct cokoliv jiného než oh, Lady Antonia musí přežít, závisí na tom celý můj život, celá moje existence. Tyjo, já toho motýla neupíchám, on zmizí za tu dobu. No pojď ještě jednou, Pinokio. No tak, rychle už mizí. Ne, yes. Oh, Full Moonstone of the Covenant. Další motýl, co tady za farmu do prdele? To mi zase připomíná tyjo, nějakou básničku, nebo spíš název. Kuchal motýly značkou v jeskyni. A to bylo docela trapný. Dělejte, že jste nic neslyšeli raději, protože, no. Tak, je to tady asi nějaký klikatý. No nicméně, jo, vydal jsem se vlastně dvěma cestama, které jsme posledně neprošli. A v jedné byla bedinka, tam v bedince byla další bedinka a to byla... A doprle, co to tady? Kurva, hořím. Doprle, nemám čas, hořím. A do hajzlu. Takhle tady já spíše chcípnu. No, tak to není dobrý. Do prdele. Jauajs. Tak tomu říkám, kurva zatracená past. No dobrá, vracíme se zpátky na místo činu. Nicméně, jo. Po jedné cestě, když jsem šel, tak tam byl boxík v boxíku a ten se právě snažím vrátit Poledninovi. Nevychází to, dostanu se k tomu, žádné obavy. A druhá cesta, po které jsem šel, tak věřte nebo ne, byl tam telefon, který zvonil a moc dobře víte, co to znamená. To znamená, že mi volal zase hádankář. A tentokrát se ptal na cosik modrýho, co prorůstá někým a dokáže to nějak se sformovat a píčoviny Big Beat. No a samozřejmě to bylo ergo to, co chtěl slyšet a tak jsem mu to i řekl, protože ač mám pořád to zatracené jablíčko v kapse, který znamená, že v případě, že když minu tu jeho odpověď pro něj, tak si můžu ještě napravit a získat ten klíč potom od něj někde jinde. Počkáme, jestli to vystřelí nebo ne. Já nevím, kolikrát tohle má střílet konkrétně, ale tak. Dobrý, jo. Tady je docela dost předmětů. Ah, hele, už to začalo pálit. Je tady dost předmětů jinak.
Jo, tak... A do prdele, ne. Tak. Věžiši, tady tato lokace, co tady děje? Co to tady, pane? Krumpáčem na mě? To ne. To vás tady raději upíchá místou značkou. Strašně slabá ta zbraň upřímně, ale to jste si asi všimli, nicméně vyzkoušet si ji musíme, protože nikdo jiný to neudělá. Ježiši, tady taková přestřelka z nějakých malinkých kanónů ve zdi. Jak to vůbec může z toho vystřelit? Co to do prdele má vůbec být? No, nebudu se ptát na detaily. Pokračujeme v cestě, v tady těhle jeskyní, kdo by byl čekal, že se dostaneme až... Co to? Ne! Ne, prosím, ať to není ten mamr s tou elektrickou sekirkou. Ne. Do hajzlu. No dobrá, šéfe. A víte co? Když na to tak koukám, možná si na něj vezmeme něco trošičku lepšího, protože tohle má aspoň elektrický útok. A ten samozřejmě chceme. Tak, pojď. Backstep ti nedám, co? Ne. Za to ty mě dáš rovnou přes držku. Tak pojďte šéfíku, aspoň ti ta sekírka tentokrát nechytá nějaké ty elektrické výboje, protože to už by mě mohlo bolet. Ach, stejně mě to bude bolet. Kurva, to jsem fakt neblokl. Tak já i věřil, že jo. Tak, ještě jedna. To byl perfektní blok, ty hováre. Hohoho, kdo by to byl čekal, já teda ne. Ty se nám tady nějak rozjel zase. Momentík. Chtělo by to jeden stagr, šéfe. Kdyby se znudil, chci říct, kurva, pojď. Pinokio, dělej. Ne, Pinokio, no tak, do prdele, mineme okýnko. To nestihnu. Yes. Tak, ty vole, tady šlo fakt o zlatý trenky už. Fakt jsem si myslel, že už jsem mrtvej, upřímně. A teď nevím, co jsem to kurva udělal, ale dejme tomu, když ten se zase nějak zvencnul. Ta prdele, ty vole, to je tak typický tady tohle. Přiznám se, že tady tohle maňa se opravdu nesnáším, protože to, co je neschopný mi vždycky provést, to je opravdu politování hodné. Ale dejme tomu, já si myslím, že nakonec, nebo spíš tentokrát se s ním nějakým způsobem vypořádám, jenom musíme dát trošičku šoku. Ježiši, ten se zase tady točí jak káča. Já se nikdy nenaučím ten jeho moveset. Já nevím proč, možná je to tím, jak ty jeho ruce jsou takový, jak on se prostě hýbe strašně zvláštně. No nevadí. Musíme jenom párkrát vyblokovat a... No, to jsi minul, chlapče, jak je to možný, to jsem ještě u tebe neviděl, takhle se minout. A ještě jednu. No, ta se ti líbí, tak vydrž, já si nabiju a můžeme jít do toho. Jo, jak si člověk zase správnou zbraň, tak to najednou jde, no. A pokud teda nedostanu přes držku. Ne. Ne, kurva, počkej, dobře, ještě jeden. Jo, do hajzlu. Je nasranej, nelíbí se mu to, nerad umírá. Je mi to zcela jasný, ještě bude jedna silná. Tak a teď už bych tě mohl konečně dorazit. Ne, možná u toho ještě chcípnu. Co takhle tě trošičku připéct. No. A je to. Tady tenhle nemák, můj Titondo, ten mi vždycky tak trhá obě koule. Rezavým předmětem, když je dořezává. Oh, no nicméně v jiný dvor truhlička. Co tam máme pěknýho? Tohle další zbraň, samozřejmě, já už jsem si říkal, že jich máme málo těch zbraní. Takže zpátky teda tady do inventáře za prvý. Tohle chceme zpátky na naši oblíbenou značku, nebo co to má být, zároveň amulety. Takže vzhledem k tomu, že je tady spousta loutek, ano, mohl jsem si to nasadit už teď, ale chtěl jsem to nechat do videa. Takže jeden proti loutkám, tady tenhle. A amulet, který teď vlastně mám, tak je podle všeho... od Sophie, dalo by se říct, nebo má nějaký dočinění ze Sophie a tudíž zvyšuje vlastně životy, staminu a i Legion, ale ten teď necháme být Legion, mimo jiné jako, jak bych to řekl, náplň naší ruky, jo, takhle by to bylo nejideálnější, ale my si vezmeme doplňování životu, protože konec konců můj pulzní článek je tak jako vyčerpaný, ale to je v pohodě, protože se nám teď dobíjí, takže za chvilinku se zase můžu vyhýlovat doplna relativně, tady něco slyším mimo jiné, že já jsem si ne... No jistě. Teď, když jsem si nasadil amulet proti loutkám, tak z ničeho nic, tady loutky už nejsou, no jsou tady nějaký malý zbytek, nejdu dolů, nechci tady žádné vidlácké strategie, děkuji, už jsem zvracel.
Milí pane, už vám někdo zarazil značku hluboko do prdele? Jestli ne, tak teď máte ideální příležitost, kurva, tady zařvu. No pojďte. No, nelíbí se vám to, co? Zminul a už tě snad dopícháme tady tímhle, touhle slabou značičkou, ale bude to stačit. Bude to bohatě stačit, ale ne, další. Kurva, zase hádankář, no tentokrát si ho dáme, no, už jsme ho dlouho neviděli. Já, jestli jsem vrah, no, celkově vzato jo, zabil jsem toho králičího bratra. To nějak tady cinká. Já mám takový pocit, že tady s králem hádankářem se jednoho dne utkáme v nějakém místém boss fightu. Nevím přesně, proč mám tady tohle tušení, co to tam je pro vás za předmět přímo na určený na jump. Do prdele, no tak to bude opravdu sranda se tam dostat. Už teď se nemůžu dočkat, no dobře. Jo, a takže to máme další klíč od hádankáře, to už mám konkrétně dva. Co to tady? O, milý pane, já moc dobře vím, že to tady spadne. Já bych vám to neradil, ale vypadá to, že nemáme tak úplně na výběr. Tak já zkusím je tam popíchnout zpátky, možná se tam bude líbit, anebo taky možná spadnu dolů, to je taky možnost, ale já to přeskočím, mám-li tu možnost, ale nevím, jak se dostanu tam. Jak to mám vyskočit na tam ten sloup do prdele, ježiš, to bude smrtí. Tak jo, tady to přeskočím, cool. Já tomu fakt nevěřím, jak někde vidím mostík, ta hra se mnou vypekla už tolikrát, že a do hajzlu. Tady mluvíme o vypečení a ty už tady do toho jdeš. Tak, tady máš jednu značku přímo do prdele, čuráku. Tak, ukáž? A já to bych mohl skočit, jenže já vím, že Pinokio udělá kotoul a spadne dolů, takže ne. Nebudeme. Bacha na pasti, bacha na pasti, do prdele! Co to je za obřovský ergokrystal? Moment, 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 moment. Co jsem to tady právě? 7000 erga, do prdele, no tak to není žádný cukřík, milý pane. To je doslova cukerná hora. Tak, můžeme to vzít tam dolů a potom na ty karkásy tam trošičku níže. A doprava, tam je prorostlá loutka, tam byl někde pesán, ale v pohodě. Na to se můžeme připravit ještě zavčasu. Takže, amulet proti karkásům, to si myslím, že jsou teda oni. A nejspíš budu muset vyměnit zbraň pro tentokrát. Doprava, já nemám ale ohnivou. Samurajský meč, že bychom vzali. Nebo něco jiného, lopatku, sekáček, ajajajajajajajaj, nevidím to zrovna nadějně zájem k výběru, který tady mám, je to podstatně omezený, no.
Zkusíme to ujebat tou značkou, no, tak, ale to přece nemůže být tak těžký, že ne? Že ne, že ne. No, no, dobře. Já jsem se pak jako připravil na nějaký souboje s loutkama, takže mám aj na grindstone vlastně elektřinu. Ale můžu doufat, že nám to pomůže nějakým zázrakem, samozřejmě to hodlám vyzkoušet. Jo, mám ještě, no jo, já ho ještě můžu upálit pracičkou, ale... No, uvidíme, jestli to k něčemu bude. Teda, ta pracka jo, ale ta elektřina určitě ne, jauvejs, to bolí. To bolí. No jo, já zapomněl, že ty vlastně tady švíháš teď do všech stran a já už nemám ani do hajzlu. Já už nemám ani heal teď, možná mohl počkat až, no jo, vlastně, že mě tady popíchá. Pěkně. Možná bychom si mohli dát Fable, ten byl docela pěkný, když jsem se na něj díval naposled. Oh. OK, máme šanci. Máme tady jistou šanci, tady to docela začínám cítit, možná když ještě podpálím toho mamrtka. To zminul. To si grandiózně minul, opravdu doporučuji tohle zkoušet častěji. Já tě ještě tady trošičku tě uflambuje. Dneska jsem si říkal, že si dáme trošičku flambovaných řas. Přímo vylezlých tady z děravého kotle. A no, děravý kotel byl něco jiného, nicméně. Další truhlička. Co tam máme zase pěkný, další zbraň? O, Legion Calibre, no jo, já jsem si chtěl vylepšit pracku. Přímo tady tuhle, kterou teď tady máme. No co se dá dělat, co tam pes tady, ten na to sere jak napasatý kámen, ty vole, jsem asi vyrušil při nějaké příjemné siestě. To se omlouvám samozřejmě, já jako tohle nerad dělám. Vyrušovat spící osobu, neli zvíře, je, jak bych to řekl, není to zrovna nějaká známka vychování, slušného vychování konkrétně samozřejmě, že kdyby existovalo nějaké neslušné vychování, tak toho známka to asi je, ale to není něco, co by... Pinokio měl dělat. Tak, já tohle budu přeskakovat, já se fakt pardonuji, ale já nevěřím jakémukoliv mostu, po kterém vůbec jako přebíhám. Tak, tady to vezmu dolů, abych sebral tenhle předně, co to je pěknýho. No, Jiminyho protekce, jo, Jiminymu jsem protekci nedal ani jednou, a dobře, to nemá znít tak, jak to asi teď vyznělo. Děláš si pravda, že tady je boss fight? Děláš si pravda, že tady je boss fight? Ne. Teď je tady studna. A do hajzlu, králíci, tady budou králíci. No, v tom případě si dáme rychlej back. To prdele, proč je už teď tady boss fight? Na tohle já nejsem dneska připraven. No, když už jsme byli u toho hádankáře, tak jsem si uvědomil, že on vlastně, když jsem s ním volal naposled, a tím nemyslím teď před chvílí naposled, ale naposled jako... Když jsem to nenatáčel, jenom jsem si procházel okolí, tak řekl docela zajímavou věc, a to tu, že tvorba metafor je unikátní lidská vlastnost. Což je docela zajímavá myšlenka, když se tím člověk zamýšlí, protože v dnešní době AI a podobných sraček, tak se opravdu zdá, že není zrovna, jako AI-ko moc často nevymýšlí různé metafory. Ono je kopíruje, takže taková jako malá zajímavost, která mě zkrátka možná nedá spát chvilinku, takže složíme si zbraň nebo si vezmeme prostě sedmicí vák na něj. A s čím jsme dodělali bosse posledně? Posledně jsem ho dodělal... To bylo za sedmicí vákem, v tom případě si složíme zbraň a já si říkám, že vezmu asi tady tenhle spír pro nějaký době a chtěl jsem na něj nasadit... Chtěl jsem na něj nasadit tu značku, ne, ona blbě scaluje, sorry, to jsem nechtěl udělat, ani na chvilinku jsem nad tím neuvažoval, to byl omyl. Tak, no, a s tady tímhle teda zkusíme ujebat bose. No, bude to jednoduchý? Ne, nemyslím si, především protože jsem si nechal i podpalnou ruku, ale uvidíme, dáme tomu šanci. Třeba se to náhodou povede, ale nevím, no, možná stejně bude ideální přesedla na ten sedmicí váček. Pokud by vás třeba zajímalo, jestli někdy vezmu do rukou i zbraně, které jsme viděli dříve, třeba tu kosu, která byla fakt jako pěkná, a další podobné zbraně ve znamení kratochvílí, tak nevím, možná, ale moc bych na to nesázal, protože vzhledem k tomu, jakou kadencí se nám ty nové zbraně tady objevují, tak no,
No. Nikdo za mnou neběží, takže vrzneme tady jednu spektru, protože to nám zaručně zachrání Keiha, který já doprala, pes už se probral. Ne, dobrý, vzdal to. No a jdeme na to. Vy si prostě nedáte říct, že vy tady zase chcete chcípat, nejenže jsem vám musel ujebat bratra, vy prostě rovnou se necháte zabít. Všichni tři, podle všeho. No, výborně, no, já tady stejně budu chcípat, doprdel dneska to video budu natáčet ještě dlouho. No pojď, mám tady jeden pro tebe krásný backstep. Ty vole, ujíbá, chovat. Když to spektra, to dostává pěknou bílu. Momentík, momentík. Už se tady o to postarám, tak, doufám, že se vám tam líbí v peci. Tak, a co tam na sobě doprdele? Mi přijde, že mi nějak ubývají životu, co to? Ne, ani mi přibývá, já jsem idiot jenom. Pohodě, ježiši, uklidni se. A, zdravičko, tak ty chceš rovnou, abych tě naložil, jo? Ne, dobrý, už tady hořím, doprdele, nemám nic proti... Doprdele, nemám nic proti hoření. Spektra je skoro mrtvá, už? Doprdele, co se jí... Momentík, to musíme... Dělejte mu ten backstep, Pinokio, do hajzlu. Backstep, backstep. Kurva, Pinokio, co je za problém? Do hajzlu se mi snad zdá. No, já si říkám, konečně jsme se k tomu dostali. Tyjo, tak taková cigánská férovka tady se mi opravdu nelíbí. To jsem naposledy zažil v Ostravě. No, Spectra down, tady to nevidím moc nadějně. Nice, to máme šok. Jo, takže tady jsem přišel značně nepřipraven. Když dovolíte, já bych se rád nějakým způsobem, no tak nic. No, tady tenhle boss fight bude opravdu porod, takže nahodíme tady, nahodíme amulet proti lidem, protože oni jsou to zaručeně lidi. Přemýšlíme si ještě něco jiného, ale asi to bude muset stačit, nahodíme další spektru a znovu a lépe, no. Jako ubral jsem jednomu tak polovinu životu a další dva, no tak ti tam kuchali spektru, tak samozřejmě, že ji vykuchali, protože tady přesilovka vždycky funguje. Tak, do koho se pustíme? Kdokoliv, kdo jde po spektře, bude můj cíl, protože, no oni jdou všichni po mně, teď to vidím, jak se všichni dívají přímo mě do ksichtu. To jsi posral, chlapče. A ah, hele, spektra, oh, co to? Ohoho, vydrž, chlapče, vydrž, ale do prdele, pačkej. Ty vole, co to? Ho. To máme tady artistické výkony. Vydrž, musíme tě jenom trošičku podpálit. Určitě si to bude strašně líbit. O, co to, co? To jsi docela posral, příteli. Nebudu lhát. Ale ta spektra na tom není dobře. To prdele. Bych ji potřeboval bych ji pomoct. Jednoho po druhý musíme rozjet. Jednoho po druhým, doufám, že ji teď neupaluju, to by mi nebylo zrovna po chuti, ale může se to stát. Tak co chlapče, už tě dojedem, ale už stejně hoříš, už se na to vyser, tak no dobře, tak rovnou oba dva, ale když jinak nedáš, tak rovnou oba dva. No Spectre down, jsem jí ani nestihl nějak pomoct, bohužel, takže asi vás tady prostě rozjedu ve dvou, no. Tak co? Kde je ta druhá? Jo, tady seš. No jak smrdíš, ženská, co se děje? Vedle. Zase vedle. Co se děje? Nemocná? Byla nějaká nemocná, opravdu nebudu lhát. A jo, ve dvou, jak jsou dva, tak já si zvládnu, spíš si tak říkám, že tady z té krabice přímo napravo ode mě asi něco za chvilinku vyleze. Aha, dobře, děkuji šéfe. Já, počkejte, já se ty vole, tak to byl pěkný lok. To jste mi teda nám dali, že se nestydíte vy, jedna hovada, nevychovaná. Kde je ten králík? Tady je, no, já si říkám. No počkej, já si tě párkrát bloknu a už si popovídáme. Momentík, já hořím, to se musíme zbavit. Tak, cool. Jenomkrát jsem připraven.
Do hajzlu, zmrd jeden králičí. Tady budu opravdu chvilinku mlčet, protože potřebuju ty bloky trefit, nebo případně backstaby. No, ty jsi si rozjela. Tady tě máme. Ho. Nepříjemné, mi lady. Opravdu se omlouvám. A teď ještě ty, no, naostři si to. Pojď, jeden na jednoho. Na tohle jsem či... A do prdele. Já říkal jeden na jednoho. No, tak tohle je problém. Že se nestydíte, hovada. Že se nestydíte. Neboj, dostaneme se k tomu. Akorát do prdele. Pinokio, já ti žadoním. Cool, děkuji, jsem rád, že konečně. Když ten se tady motá do hajzlu. Ale pojď, jak je jeden, tak ho většinou zvládnu. Akorát tady tohle králičího zmetka ještě musím ujebat, než bude pozdě. Nádhera. Tohle se krásně povedlo. O, do prdele. Pryč. Havaro, ne. Ano, jistě, že to očekával. Tady opravdu nemám tak úplně, co bych řekl, protože není to zrovna nejlepší situace tu. Ježiši, ona jí tady... Oh, díky, ty jsi mi zachránil, Keyhag, nejspíš, akorát teď možná chcípneš na to. Takže těšilo mě na shledanou a už jenom bose a myslím si, že budeme v pohodě. Mám nachystaný i shotput, takže v případě největší nouze, tak to po něm fláknu. Dobrý, to zpěkně minul. Nevím, jestli můžu dát backstab nebo něco. A nevadí, upálíme ho a bude vyřešeno. Kurva, nevyšla mi stamina, abych uhnul. Já vajs. Pohodě, naštěstí máme pulzní článek. Plus se nám doplní životy, ježiš, ten s tím máchá. Dobrý, teď by se měl rozdejchávat, on to občas dělá. Ne, podle všeho ne. Nevím, ještě jsem ho ani jednou neblokl, takže nevím, jak to proti němu funguje. No, takhle určitě ne. Dobrý, to zminul. A do prdele, zbraň se nám rozbíjí. Okej, máme čas, on se tady rozmá... Oh, ne, nemáme čas, kurva. Tohle není dobrý, ale pohodě. A rozdejchává to, já to taky rozdejchám. Oh. To zminul. Tak pojď. Do hajzlu, aby potřeboval, aby se mi... Ne, počkej, já potřebuji, aby se mi nalil, teda nabil pulzní článek. A taky bych potřeboval, kdybych mohl dát stagger. To by bylo opravdu dokonalý. Ne. Už to skoro máme, kamaráde, už to máme skoro za sebou. Já jen potřebuji, aby se mi doplnili životy, ok? Pak si můžeme pokecat. No pojď. Už to máme skoro opravdu za sebou, já vím, že to říkám po několikáté, tak teď mě nesmíš rozjebat, ale. Ne, neostři Pinokio, do prdele. Dobrý, tady máme šanci. Tady už mu to vytmavíme. Dobrý, stačilo, ať nám zbyde stamina tenhle bordel. Jedna, pěkně pomaličku, bacha na to. A do hajzlu, ty vole, poprvé, co mě tohle trefilo. Nice. Do hajzlu, Whirlwind. Cool. A do prdele, ne. No tak teď jsme zase na hovno situaci. Ne. Odmítám, chlapče. Už stačilo, už jsme si tady tímhle prošli, no tak, vzpomeň si. Nedopadlo to dobře, hlavně pro tebe. Ty, já tady budu hrát opravdu hru na kočku a na myš, dokud se mi nenabije heal. Ne, ježiš, já jsem takový kokot. Do prdele. Tak pojď ven ty čumáčku, párkrát ti nasekám, no a teď můžu jít do prdele, protože ty se zvencne. O ne, to mi nedělej, ty vole. Takovej opening tady dát? Ty se nezdáš, že? Ty prostě mi to neuděláš tak jednoduchý, no jen pojď tak, nezapomeň si začít tady házet ty vole brikule přes celou arénu, jak je ti podobný. Aha, on se zasekl ten idiot, no dobře no. Tak navostříme a myslím, že jsme připraveni, tak co bude? No a vidíš, jak jsi to posral. Bych měl stihnout. Dobrý, no, že to, že ho to moc nesere, ale tak ten Fable je potřeba tady rozjet co nejdříve. O kurva. Heal úplně tady tenhle mamrdy něco šílenýho. Teď jsem se healnul úplně na hovno, hlavně.
No, ani ty bloky tady nezvládám, kurva. Ne. Hej. Ještě se u toho točí. No jasně, jo, příteli, však. Já vůbec tady nepotřebuju jako chvilinku na odpočinek, že? Ty prostě totiž už si dávno chcípl, takže nepotřebuješ odpočívat. Ty už dávno odpočíváš, ale já, na mě se sere, jak jinak. Dobře. Hodíme si rovnou pulzní článek, třeba se mi na chvilinku podaří ho nějak ujebat, já ho asi... To prdele, on zase začal běhat. Ne, to prdele, tady tohle. Oh, boha. Tak jo. Kdyby mě tady aspoň nezasláněli ty skurvené pytle na odpadky, vole, to by bylo opravdu nádherný. Děláš si prdel, vole, co to je za range už? To není normální. To opravdu není normální, vole, má zlomený meč a má range jak hovado. Ne. Nic nebude, zůstaň tam. Ne, já tě znám, vole, to zase, no já, ty vole, běží přes polovinu arény, jen proto mi dal jednou přes držku. Tak, tady rychle doplnit, dokud, a ne, nechci. Uf. No, pryč. Tak, jeden zásek, a já se můžu jít do hajzlu, no, bouchni si, tak, vidíš, jaký jsi debil. Dobře, tentokrát už stačilo, Pinokio přestane laskavě skákat, máme tady nedokončenou práci. Au, do hajzlu. Pohodě, nesmím, dobrý, já už myslím, že on zase chce vystartovat s tou hovadinou. No a ještě, že tady se nemůžeš trefit skrze sloupek, protože bych se, no to se divím, že přes ten sloupek se nedostane aspoň. Tak, navedem ho kolem pytlu na odpadky, protože to je tak jako, to je přesně tak jako je jeho jediný kryptonit, prostě bordel na zemi. Tak pojď, chlapče, no pojď, nějak to vymyslíme, já mám za chvíli, no, to netrefíš. Aha, znečekal, co? Já taky ne. A kurva, ne, do prdele, tady nechci chcípnout, takhle to neskončí, odmítám, ne. No tak, tady si začni blbnout, tak, ty si zasekneš, tak 20 000 útoku a potom já mám tu možnost něco začít dělat a dost. Uf. Kurvení, králičí, koňomrdi. Ale pořád to nebylo tak hrozný jako skurvený tlustý klaun. Jo. No. Tady, dám z toho panstvo, to s grácí pro dnešek zapíchneme, protože já mám dost, natáčím už 2 hodiny. Tady tenhle boss fight, takhle na začátek kapitoly bych opravdu nečekal, bylo to zatraceně podlé od vývojářů, měli by se nad sebou zamyslet, protože tohle se zkrátka nedělá, ok? Nicméně, jako vždycky, děkuji za vaši pozornost, doufám, že jste si tady tuhle epizodku užili a samozřejmě děkuji za veškerou vaši podporu. Potom v popisku, kdybyste se nudili, jsou tam nějaký odkazy, co můžete omrknout, no a to by bylo pro dnešek všechno, takže omlouvám se za svůj, a jak bych to řekl, trošičku sešlej a možná zničený hlas. Trošku jsem tady nadával. Každopádně uvidíme se u dalšího videa, do té doby zatím se držte. To jsem trošku posral, no nicméně, jo, uvidíme se u dalšího videa.